jsme byli posledně v Olomouci a byla tam taková také moc fajn mše svatá, tak si stál celou dobu před tou mší svatou a během mší svaté dělal pořád toto. Co mě tím ten otec Pavel naznačil? On ví, že já nejsem ze Slovácka, jsem ze Sudet, tam teda nic takového neděláme. Tak co to jako mělo znamenat? Já jsem z Račovic, ze Slovácka, takže sice nemáme u nás vody s právem, ale také máme vody. Ale chodil jsem do Lošavěnky, do menšího soukondorského rodu a také jsem tančil na modech. To by byl normální pocit, běžně tančil na modech a přesto jsem mohl stát knižími. A když člověk zpívá, aby to znám to lepší, tak člověk zvedá ruku, že? A jinde se říká, že někdo si dělá legraci, jako by šruboval žárovky. Tak, taky byste potřebovali zašrubovat jednu žárovku, jak máme svý dělat. Ne, musím pro legraci, musím pro legraci. Tak jestli to říkám dobře, tak to je určitý projev radosti. Já se najmu. A ten projev radosti, když mám důvod, a ten důvod je dobrý, tak je to dvojnásobná radost. A může se šrubovat až do půlnoci, a i po půlnoci, protože vím, že zítra máte volno, že nemusíte do školy, což máte dobré. A prý vám farář říká, že aj náboženství zítra ruší, tak... A promiňte, náboženství zítra bude, náboženství. Pán farář říká, že šrubovat jen do půlnoci a pak půjde se odpočinout, aby mohl zítra jít náboženství. Takže dáme si se dělat povědět. Říká se to přes tárku. Pojďte k tomu člověk. Já bych chtěl vám Machasovos poděkovat za to, že jste přišli, protože člověk si řekne, však jsem byl včera večer, kostel můžu vynechat a pak do dědína se půjdu. Tak je dobře, že vaše kroky směřují se do kostela, jak jsme právě o tom hovořili, jak nás písmo svaté pozbuzuje. Také díky muzikantům, protože tři sloky za sebou hrát, to je náročné, že když mám farásek, než si obejde ten skůl a než naléje to víno, tak to je náročné. Díky vám také za to 4-5 naraz při svatém přijímání. A to je dobře, že jste rádi pět, protože díky nebo komupala se přijímání, tak to spouknete za jednu sloku, jak jsem byl rád, že jste rádi pět. Díky vám za vaši víta, že po včerejšku ještě dneska vás za co čeká, i Berku vás za co čeká. A já jenom vám poslední prosbu bych nejenom na vás, tím, že teď jsem v semináři v Olomouci, a jste asi rádi, že mám ty kněze, že nejste práce na farnost. Já jsem, jak jsem říkal, pračovic už není kněz, protože šel do důchodu a další už nejsou. A vzhledem k tomu, že v semináři je celý 19 kluků pro celou Moravu pro v 5 ročnících, tak to je poměrně dost malou kluků. Takže když nebudou v semináři kluci, tak farnosti budou krásné sebou slučovat. A on to možná přijde třeba na Lesnovice. Je to daleko, ale možná hodně blízko. Tak si vás poprosit o modlitbu. O modlitbu za kluky, kteří v sobě uslyší při modlitbě Boží pozvání, aby se stali kněžími. I přesto, že šrumovali dřív, to neznamená, že to je překážka ke kněžství vůbec ne. A také vás poprosit o modlitbu, aby i z vašich rodin, pokud Pán Bůh si někoho zavolá, abyste řekli souhlasí. Protože v některých rodinách na Slovácku se modlí taková modlitba, Pane Bože, dej nám nová kněžská řeholní povolání, ale hlavně, ať to není z naší rodiny. Ať bychom to v dědině neustávali. Je to tak, někdy se modlí a někteří lidé. A vás, mladé rodiny, prosím, jestli vám dá Pán dar života vašich dětí, což v mém případě dál, a ty děti povedete k Pánu Bohu, nebojte se i v sobě přijmout to, že kdyby je Pán povolal, aby se řekli, tak jo, běž. Protože pokud to neřeknete, se na to vyprázdne. Přeji vám pěknou podobu neděli a hodně radosti. A díky vám, že jste přišli. Jo a otec Filip mám pro vás pozdrav. Když jsem byl v Bílovicích, tak tam se říkávalo, tak se to říká jistě taky, čísu vody. Cože? Máš! A teď nás budou číslo vody. Máš!
stíhání ruky je takové radostné stíhání před Hospodinem, i když jste mimo kostel. A opravdu tu radost, to, že tady máme kostel, krásný kostel, plný krásných lidí, 13 kostelníky, 6 varabaníky a věřím tomu, že tady jste asi zase najdou i budoucí lektoři a kolité a budoucí manželé. Tak a to stíhání ruky opravdu je díky Bože, že jsme, že si, že máme kostel. A že je nám dobře. Takže tu ruku nebudu slovovat žárovky ani tyhle, co tady svítí, ale budeme říkat díky Bože, díky tobě, Pane. Pán s vámi. Svaté se před Bohem přijde požehnání. Bůh, Pán, nebe i země, nás dnes tomášou výroční slavnosti posvěcí tohoto kostela. Ať vás naplní hojností svých darů, ať vám žehná. Ať ve Pánu, ať ve svém synu všechno rozdílené shromáždí v jedno a ať si z vás učiní svůj chrám, obydlí svého svatého ducha. Ať vás očistí a sám ve vás přebývá, ať vás uvede do společnosti všech svatých a dá vám nebeské dědictví. Božnej vás všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu